Dobrý den, přátelé. V našem světě je velmi mnoho neobvyklých a udivujících míst, která učenci z celého světa dosud neumí zcela vysvětlit. V dnešním videu si po některých uděláme virtuální výlet a zkusíme se dobrat pravdy. Začínáme. V americké poušti Mojave najdete mnoho zajímavých předmětů. Uprostřed této pouště, na 30 metrů vysokém kopci červených kamenů, se zvedá neočekávaný orientační bod. Protáhlý tmavý kovový předmět. Vyčnívá nad svahem. Díky svému tvaru se podivný objekt stal známým jako megafon Mojave. Ale není to megafon. Co to opravdu je a jak se ocitl v americké poušti? Historici i obyčejní turisté si už dlouhou dobu lámou hlavu nad tímto předmětem. Stále nemohou přijít na to, co přesně to je. Někteří mají za to, že megafon Mojave je poplašné zařízení, opuštěné americkou armádou během druhé světové války. Pomocí toho varovali obyvatele několika okolních osad před experimenty s chemikáliemi. Jiní věří, že megafon Mojave je druh vodorovného bubnu, na který můžete natáhnout kůži. Ale někteří lidé jsou přesvědčeni, že megafon na kopci upevnil nějaký recesista, aby se všichni začali divit, odkud se tam vzal. Ať tak či onak, ani jedna z těchto teorií se zatím nepotvrdila. V čínské provincii Gansu najdete jedinečné a neopakovatelné místo Zanje Danxia. Jedná se o geopark o rozloze 500 km čtverečních. Proslavil se po celém světě svými neobvyklými barevnými skalami. Toto místo vypadá kouzelně. Turistovi se může zdát, že při tvorbě těchto skal musel mít ruku člověk, ale tak to není. Zanje Danxia, to je přírodní objekt představovaný horskými útvary vícebarevných pískovcových skal. Co se týče Zanje Danxia, není to všechno tak jednoznačné. Vědci vědí, že barevné skály vznikaly několik milionů let. Původně tu byla přírodní nádrž, ta vyschla a zanechala po sobě barevné skály. Výzkumníci se domnívají, že neobvyklé tvary, vzory a barvy skla jsou výsledkem četných povětrnostních katastrof. Nechápou však, proč je Zanje Danxia jediná svého druhu. Na planetě neexistuje jediný krajinný útvar, který by se alespoň vzdáleně podobal Zanje Danxia. Turisty to udivuje, ale vědce to vede do slepé uličky. Co se týče samotného geoparku, ten má národní status. Je uznáván jako jeden z nejkrásnějších krajinných útvarů v Číně. V Číně je ještě jedno podivuhodné místo v provincii Shanxi. Tady ve výšce kolem 30 metrů nad zemí na svahu hory Hengshan najdete neuvěřitelný chrám zvaný Xuankunshi, což se překládá jako visící klášter. Stačí jediný pohled na tento zázrak, aby člověk pochopil, proč se tak nazývá. Chrámový komplex doslova visí nahoře. Představuje celou řadu budov církevního charakteru. Je to jediný chrám v Číně, ve kterém jsou spojena hned tři náboženství a hnutí najednou. Buddhismus, konfucianismus a taoismus. Podle oficiální verze byla neuvěřitelná stavba postavena na straně hory v 5. století našeho letopočtu, během dynastie Severní Wei. Mnohé vědce to přivádí do slepé uličky. Nechápou, jak v oněch dobách bylo možné něco podobného vytvořit. Pokud by chrám představovala jedna budova, řekněme, ale to ne. Xuankunshi se skládá ze 40 pokojů a místností, které jsou propojeny labyrintem. Tak složitá konstrukce vede některé výzkumníky k úvaze, že místní lidé ve starověku mohli používat technologie, které jsou už zapomenuty. A teď se pojďme rychle přenést do sousední Indie. V oblasti Rajasthánu, ve městě Abaneri, se nachází Chand Bauri. Pohleďte na tu strukturu. Co si myslíte, že to asi je? Není to obyčejný obytný komplex nebo starodávná arena? Ani jedno, ani druhé. Chand Bauri je studna. Asi budete souhlasit, je to prostě nerealisticky velmi odlišné od všech studní, jaké známe. Proč staří Indové potřebovali vybudovat tak velkolepou strukturu? Doba postavení studny Chand Bauri není dosud přesně určena. Jedni výzkumníci se domnívají, že byla postavena před naší érou, zatímco jiní se přiklánějí k názoru, že tato konstrukce se objevila už v 9. až 11. století našeho letopočtu. Dosud není známo, jak mohla být konstrukce navržena s takovou přesností, v závislostech na tak velkém množství technických parametrů. Neznámí odborníci starověku byli schopni zajistit, aby se voda hromadila ve studni po celou dobu dešťů. A ještě se naplňovala i podzemními vodami.
Když nastalo suché počasí, voda zůstávala dole až do dalšího srážkového období a byla stále použitelná. Dokonce i v současné době by byl návrh podobné konstrukce nesmírně obtížným úkolem, nemluvě o období před stovkami let. A dokonce ani důvod vytvoření tohoto objektu není úplně pochopitelný, protože pro jednoduché skladování čerstvé sladké vody vypadal Chand Baori příliš velký. Někteří teoretičtí vykladači souběžně věří, že tuto studnu postavila vysoce rozvinutá starověká civilizace s využitím technologií, které lidstvo dnes nemá k dispozici, a předpokládají, že Chand Baori vůbec není studna, ale něco úplně jiného. Indie má také záhadná údolí. Jedno z nich se nachází ve státě Assam a jde o dolinu Jatinga, mezi místními známá jako Dolina padajících ptáků. Jednou ročně v noci, těsně před půlnocí, sem přilétají hejna ptáků téměř ve stavu bezvědomí. Mnozí z nich v údolí padají, některé místní obyvatele srážejí. Ptáci, kteří popadali na zem, nijak neodporují. Člověk je může sbírat bez překážek. Jak je něco takového možné a proč se to děje? Vědci mají o této záležitosti pouze hypotézu. Podle jejich názoru se v této oblasti vyskytuje geomagnetická anomálie. Ta má neobvyklý účinek na ptáky žijící v této oblasti. Proč se to ale stává jen jednou ročně a proč se to týká pouze ptáků? Příčina vůbec nemusí být anomálie. Co myslíte? Kahoki je skupina 109 vrchů severoamerických indiánů, rozložená ve státě Illinois. Zhruba před 1000 let byla Kahoki velkým indiánským městem, největším v Severní Americe. Podle odhadů tu žilo od 8 do 40 tisíc lidí. Vědci nemohou poskytnout přesné údaje o populaci, protože Kahoki je zahalena tajemstvím. Budovatelé města po sobě zanechali velmi málo materiálních svědectví. Vědci proto neznají, kdo jmenovitě postavil toto město. Je pozoruhodné svou rozlohou. Na jeho teritoriu se schovalo 7 teras 30-metrové hliněné mohyly a obrovský solární kalendář. Vše nasvědčuje tomu, že ještě před 1000 let zde žili vysoce rozvinutí lidé. Ale kdo tady přesně žil? Jak se zde žilo a proč tito lidé opustili toto osídlení? Vědci stále nemohou vysvětlit. Z toho důvodu jsou mohyly Kahokia oblíbeným místem mnoha turistů. Přicházejí sem v naději, že odhalí tajemství starověkého světa. Přátelé, na naší planetě je skutečně mnoho podivných míst a ještě více jsou tu jevy, které lidstvo dosud nezná. Možná jednoho dne vědci najdou vysvětlení pro všechny záhady přírody. Zatím mnoho věcí zůstává zcela neznámých. Nám nezbývá nic jiného, než tato úžasná místa a jevy sledovat zpovzdálí. Napište do komentářů, která z těchto míst se vám líbila nejvíce. Posílejte lajky a brzy se uvidíme.